Teď natáčím. My tvůj poproštěný, protože ale ty tam jsou moje písničky. Zatáčíš, jo? Jo. Tak tanečníky dáce, jo? A otočka? A teď já. A Kača se přidává. Počkejte, já chci být před my dva akce, jo? Jo. Ale ne, já natáčím. My dva akce. Ale to nevadí. to nevadí. Dejte si ho dane, Přiblížíme. Dejte si ho dane, hej, dejte si pusu. Ano. Hej, dejte si pusu. Dobře, no, tak já si dám tu. Já jsem si měla... Ano, ale zblízka, neplásnitelně. Ještě jednu. Ještě jednu. Ale já chci jinou, myslíme druhou. Přesně. Ano, detail. To bude na Facebook. To nebude na Facebook. Jo. Hej, ty zavírej. Ivan nekouří. Ano. Že nekouří. Už prejde. Ivan nekouří. Nenatáčej mě. Natáčej si sebe. Počkej. Ano. Počkej. Tak tady máme. To je babička. Počkej. To je babička. To jsem já. A my pak chceme hudlana od vás. Ne od vás. Kde máš svoji partnerku? Ukaž mi přišáky, ty máš prý přišáky. Vidíš mě? Já si stlousnu než přes Vánoce. To je ono, to cukrový dělání. Stane se. Ano, babi. Ano, tady máme páreček. Jo, páreček. Natáčí sebe. Ano, tady je Honza. Tady máme babičku. Ano, tady máme Štěpánku. Která zrovna Mám tu papá. můj ten. Já nevím. A tady máme naši další dvojičku. Ty vole! Ona ti dá hlavičku. Hele, už mi to nebude. Tak tady mám další dvojičku. Ano. Až to stopnu, protože už... No, právě, Sakra, kde se to vypíná?